oživení Pražské ulice se mluví řadu let. Nicméně se stále příliš neví, jak na to. Plnohodnotnou obchodní tepnou, jakou byla v 80. a 90. letech minulého století, už zřejmě nikdy nebude. Nicméně by se mohla stát místem setkávání lidí, odpočinku a zábavy. K tomu se koncem září pokusili přispět hudebník David Drozda a spolek Pražské ulice se spolkem ve čtvrtek tím, že ve spodní části této pěší zóny uspořádali festival pouličního umění. V jeho rámci vystoupili jak kapely a hudebníci s příbramy, jako například Knírek, Petr Vašina s Míšou Mádlovou mě poradí a je pryč. nebo kapela Vládcové vesmíru. Tyčí se tyč, já plazím se dál, osud tomu dal, jsem černý král. Z přespolních to pak byla třeba kapela V rámci možností nebo písničkář David Šitavanc. Na mý starý kytaře má žut a drát a je tak hebká a nikdo jim neodpáře. Je sexy jak bez kůže lepka, knize anatomie. Festival pouličního umění podruhé, jste spokojený s účastí s průběhem? Já musím říct, že to byla paráda. Celý odpoledne plno návštěvníků, vystupující byli bezvadní, tímto bych jim chtěl ještě jednou všem poděkovat. Počasí nám přálo, takže věřím, že jsme si to všichni užili a že nám to dává smysl, aby jsme v těch akcí pokračovali. Davide, ty to můžeš hodnotit jak ze strany účinkujícího, tak ze strany diváka. Máš nějakou třeba, za první tady, jak ty to vnímal jako účinkující a pak nějakou zpětnou vazbu třeba od kolegů, co tady hráli? No tak určitě se to povedlo, vyšlo počasí, dobrý zvuk byl, parádní ozvučení, takže se to povedlo, myslím. Určitě. Samozřejmě nabízí se otázka, budete jak si pokračovat? No rádi bychom, ano, určitě ano. A plánujete třeba nějaké rozšíření, řekněme třeba divadlo nebo nějaký další, třeba i žánry? Tak možnosti jsou úplně otevřené, tady se dá udělat cokoliv a když vyjde počasí a bude pěkná prostě atmosféra, tak jakékoliv umění je možné tady udělat. Marku, myslíš si, že tyhle akce pomůžou trošku oživení Pražky? Já si myslím, že určitě ano, že dostaneme díky těmhletím akcím třeba lidi i do pražských, kteří by sem jinak nepřišli a vidí, že tady stále fungujeme a že třeba podpoříme tím i ty budoucí prodeje a zvýšíme tu návštěvnost této pěší zóny. Z Pražské ulice Radek Ctibor. To už se těžko změní, co přijít má, ukáže probuzení.